This is Ostrava Vítkovice. Zulej City train is number 230. Pravidelný odjezd 13 hodin 39 minut. Vůz první třídy je řazen na konci vlaku. Ze stanice Ostrava Svinov vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží jako vlak Eurocity číslo 110. K příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně nadchod. Ze směru Ostrava Svinu přijede k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Havířov, Český Těšín, Třinec, Čapce, Kiskucké Nové Mesto, Žilina, Vrútky, Martin, Krušianské Teplice, Banská Bystrica, Zvíjač Kutel a Zvolen 8.